No dobrý, tak co dál? Jo, piči, s tím vůbec mě to nezajímá. Pojď sem, já ranekny. Sem? Jo, a budeš mě. Co? Co tě budu? Tady jsem! Ty běžíš za mnou ten blessing, tak ho zabij. No běží, no. Idiot! Ten budil i tak. To je mega dobrý. Ty jsi skočil a zmizel mi z mapy. No, čekaj. Jo, to bylo jako chvíli. Ano. Někdy ti ještě budu něco natáčet, vole, tak no, tak si za to chci zaplatit. Jsi ztráta mého drahotného času. A nebo mi půjdeš koupit Crazyka. A ty tady budeš dělat tohle. A to budeš přecházet, jo, a vždycky jen takhle se koukneš a zase drhneš toho záběru a zase přijdeš, jo? Jako jak mám vidět, kde je ten záběr? Teďka tam furt je horka, teď už ne. Jo, vem si, nebo prostě takhle budeš dělat furt, jakože tady budeš takhle přebíhat, jo, a vždycky se jenom podíváš, zamáváš jo, a zase jo. To. Jo, jo. To je super nízky. A ještě mě budeš natáčet, tak jdím na koníčka. Jo, a to mám asi já, když tady je člověk. To nevím, no, to na to musíš přijít sám, to jsi strašně chytrej, že jo, takovej. To je skvělej ten pavouk. No to je úplně úžasný, jo, úplně z toho mám. Tak nebo půjdeš takhle sem dozadu. To je taková hora. A budeš až jakoby, pojď sem, a až jakoby budeš na to zoomovat, a až já vylezu to první, tak potom zazoomuješ na tu katedrálu. Běhají lidi, to je jen. Jsem z toho. Spadl mi. Hňupe. Hňupe. Jde sem. Jo. Estengu. Dělej. Tady, pojď mi pomoct natočit to moje. No, dobrý, jako stačí, pošle mi to na tu uschovnu, Davide. Zoomuj prostě rovně. Na ten šutr. Jo, na ten šutr. Nebo šutr, já nevím, co to je. Teď tam kytíčka. Tak, stop. Tak já to teda pipnu, abych to teda prajpnul.